Objevte, co se ukrývá v naší hlavě. Ajaj, dívá se na nás. Co říkala? Co? Promiňte, pane, nikdo ji neposlouchal. Od vzpomínek po nezbytné zbytečnosti. Příběh o úžasných emocích bydlících uvnitř dětské mysli. O co ti jde, tati? Dej mi pokoj. Úroveň drzosti stoupá. Pohotovost druhého stupně. První film v hlavě od Disney a Pixaru je nyní dostupný na Disney+.